Ahoj, jmenuji se Tomáš, s výrobky Vares pracuji už víc než 10 let. Teď si představíme jednotlivé drtiče. Fruit Shark a Fruit Shark Megalodon. Pojďme si teď představit jednotlivé drtiče. Fruit Shark a Fruit Shark Megalodon. Hlavní rozdíl mezi nimi je rychlost drcení a velikost násypky. Na Megalodonu se dá nadrtit zhruba nějakých 500 kg za 1 hodinu, na Shark Fruitu zhruba nějakých 300 kg za hodinu. Rozdíl je v té násypce, kde tady se dá vysypat prakticky celá bedna jablek a ono se to postupně sesype dolů k motoru a nadrtí, když to tady se musí plody sypat postupně. Všechny drtiče jsou vybaveny pojistkou, která brání zapnutí drtiče bez násypky na ovoce. Proto je nutno vždy šroub pořádně utáhnout a zešroubovat až na doraz. Při instalaci kýble do drtiče je potřeba dbát na to, aby jazyk byl takhle sklopený dolů. Pojďme se na to podívat. A takto vypadají nadrcená jablka. V drtičích můžete drtit i další plodiny, jako je mrkev, celer, řepa, zelí i další peckoviny, jako třeba švestky. A sami vidíte, jak je práce s výrobky Vares Mnichovice jednoduchá. Tak ať se vám hezky moštuje.